Pěkný a příjemný podvečer, vážení a milí hosté, dovolte, abych vás přivítal v našem koncertním, ale promenádním sále Sanatoria Prýznic, v hale Sanatoria Prýznic. Stanete se dnes svědky, bohužel, jednoho z posledních podvečerních koncertů z velkého cyklu koncertů ve spolupráci Základní umělecké školy Jeseník a vedením Prýznicových léčebných lázní. Tato spolupráce trvá již 6 let a je to plodná spolupráce, kterou nám svět závidí. Naše Základní umělecká škola patří mezi absolutní rarity světové. Na toto malé městečko Jeseník má 800 žáků. Viděl snad každý, kromě mě teda. Pokud by na tam náhodou byl někdo z vás stejně, následující melodii, troufnu si říci, bezpečně pozná i bez toho, aby film zhlédl. Název skladby přeložený do češtiny zní Nechceš postavit sněhuláka. Myslím, že vzhledem k tomu krásnému květnovému počasí, které nám za okny panuje, to bude skvělý kontrast. Dále narazíme na onu avizovanou nepohádkovou hudbu současných autorů a půjde o melodii, kterou složila skladatelka Květa Friedrichová Rauelová, která působí mimo jiné jako klavíristka, čembalistka, hráčka na bicí nástroje v Moravské filharmonii. Skladbu napsala pro flétnový soubor Základní umělecké školy Žerotín, který se říká Black Ladies. Thank you.
opět skladbu z filmu Ledové království, a to hned píseň titulní Let it go. Tato skladba dokonce získala roku 2013 Oscara za nejlepší původní píseň filmu. Dnešní koncert pak bude zakončen filmovou, dalo by se říci, ukolébavkou, abychom vás tak říkajíc navnadili na to, že už je taky pomalu čas jít na kutě. Večerníček už pravděpodobně nestihnete, ale troufnu si říci, že tento kulturní zážitek je srovnatelný s Rákosníčkem a skoro tak dobrý jako Bob a Bobek. Skladba v překladu nese název Lev dnes v noci spí. A byť má bohatou historii, sahající až do první poloviny minulého století, všichni si ji nejspíše budeme pamatovat z animovaného filmu Lví král. To bude tedy ode mě vše a zbývá mi už jen popřát vám hezký zbytek večera. Těm pak, kdo si vezmou tu ukolébavku k srdci, dobrou noc.